Dobrý den. Vím, jak vyčerpávající nespavost dokáže být. Ty probdělé noci, chronická únava během dne. Možná se cítíte vyčerpaní, frustrovaní a hledáte cestu ven. Chci, abyste věděli, že nejste sami a že existuje účinná cesta, jak nespavost trvale překonat a znovu nalézt klidný a vydatný spánek. V klinice přirozeného zdraví se více než 10 let věnují pomoci lidem, kteří se potýkají s nespavostí. Mám hluboké pochopení pro to, čím si procházíte. A chci, abyste věděli, že existují metody, které jsou natolik účinné, že vám s jistotou pomohou. Máme osvědčené nástroje a prokazatelné výsledky. Naše přírodní terapie jsou 100% bezpečné, šetrné a respektující vaše tělo i přirozený spánek. Přestaňte se déle trápit. S naší podporou najdete cestu k hlubokému spánku. Zavolejte nám nebo napište. Ráda si s vámi osobně promluvím o tom, jak vám můžeme účinně pomoci. Těším se na vás.